Všem se vám chci předem omluvit za moje vlasy, že mi tak trčej, ale já je nemám vyžehlený. Ahoj všichni, takže dnešní video bude 10 věcí, které mě dokážou naštvat. Když rodiče jedou na nákupy beze mě. Když nějaká youtuberka smaže svoje video, který mě strašně moc bavilo. Kde je? Ona ho asi vymazala. Teď to bylo moje nejoblíbenější video. Když někdo odchází z mýho pokoje a zapomene zavřít dveře. Chtěla bych potleskat těm lidem, kteří to dělají. Když někdo něco řekne a další den řekne, že to nikdy neřekl a že to vůbec není pravda. Jo, takže ty jdeš zítra pryč, jo? Jo, Hele, no tak třeba jindy, jo? Tak zatím ahoj. papa. Co? Jak to, že je aktivní na Facebooku, když je pryč? Jak to, že jsi aktivní na Facebooku, když jsi pryč? Nejsem pryč, co to zase říkáš a nejsem pryč, jsem doma. No to jsi teda včera říkala. Ty si říká, že jedete pryč. Nic takového jsem včera neříkala. Když se celou noc myslíte, že se váš mobil nabíjí, přitom ráno zjistíte, že jste tohle neměli vůbec celou noc v nabíječce. Takže co zjistíte, že je mobil úplně vybitej? Když nemám na uších sluchátka, nikdo nic nepotřebuje, ale v tu chvíli, co si je nandám, všichni všechno potřebujou. Out my mind, think of you when I'm going to bed. When I wake up, think of you. Luci, prosím tě, pojď vyníst koš. Když chcete pro všechny jen to nejlepší, ale nakonec se všichni obrátějí jenom proti vám. Když o mě někdo říká věci, které vůbec nejsou pravda. Zabít tyhle lidi! Když máte na mobilu pomalej internet. Takže tohle by bylo celý video. Jo, vypadá jak pán Pelíška. A jenom bych se vás tak chtěla zeptat, jestli byste třeba nechtěli nějaký halloweenský speciál. Chtěla jsem říct tutoriál, jestli byste nechtěli nějaký halloweenský tutoriál, protože já bych vám ho strašně ráda udělala, pokud nemáte zájem, v pohodě, nemusím ho dělat, ale je to na vás, jestli chcete, tak mi to napište dolů, jestli nechcete, tak nemusíte nic psát. Tak se zatím mějte a... Ne, to dělá Gogo, to ne. Prostě